To dneska se to vyplatilo, chlapi, to nedáte ve dvou, nebo koho budete zvát ještě? To uvidí. Uvidíte podle zásluh a tak dál. Dobrá, dámy a pánové, tohle jsou vítězové krásného soudku, je to vaše. A já se teďka koukám, tady byl ještě někde ten druhý. Kde vás mám? Jo, vy ho teprve taháte. Čověče, já se tady nalítám dneska. Pojďme se podívat za dalšími výherci soudku piva. Musím říct teda, pánové, že vy jste byli rychlejší než ti vaši kolegové. Každopádně soudek je venku. Tady je důležitý, že vlastně tady jste ho našli čtyři, tam jenom dva. Důležitá otázka na vás, chlapi. Kdo to vypije? Všichni. Úplně kompletně, jo. Máte to nějak odměřený, kolik zvládnete kousků třeba, jako než se ovládáte a tak dál? Se uvidí. Se uvidí, dobře, tak já zkusím tady třeba se dozvím něco jinakšího. Ale kolik máš jakoby nějakou svou hladinku? Nevím, dva kousky, tři kousky, čtyři kousky, dokud ještě vnímáš? Tak osm. Osm kousků dáš, jo? To je, tak to já už bych byl někde na kremaci, ty brču. Tak jo, dámy a pánové, tohle je vaše. My gratulujeme. To byl druhý sud piva pro vás. Já bych to látku taky zkusil přejít, ale po minulém ročníku si to radši složitě obejdu, to bude jednodušší pro mě. Nicméně, my jsme v tuto chvíli, dámy a pánové, vás taky trochu osvěžili, schladili a tak dále.